Vážení diváci, vítám vás ke sledování dalšího hledání. Když vám ukazujeme filmy, například z Bechyně, tak moje úvodní slovo natáčíme v Bechyni. Když z Vítkovic, tak jedeme do Vítkovic, a když z Podkarpatské Rusy, což je právě tento případ, tak vystoupáme serpentinami Kinského zahrady na Petříně a jsme na místě. Jistě uznáte, že iluze je, když ne dokonalá, tak alespoň dostačující. Ale nám nejde o iluze, ale o dva staré filmy, které byly v této zemi natočeny v době, kdy byla ještě nejvýchodnější součástí republiky. Ten první je z roku 1932 a jmenuje se Na Podkarpatské Rusy. Ve filmu je ještě skoro 20 takovýchto titulků. Abychom ušetřili čas, budu vám ty další raději číst. Turisté, kteří se nedají zadržet velehorami a pokračují dále k východu, potkají se s malebnou a velebnou krásou Podkarpatské Rusy. Města nejzašího východu naší republiky nejsou turisticky příliš zajímavá. Převládají mnohotvárná a rušná tržiště. Snímky z Chustu, Mukačeva a Užhorodu. Příjemnější je navštívit prosté vesničky Huculů na východě země, ve kterých se ještě udržel svérázný barvitý kroj. Před kostelem po skončení nedělní bohoslužby. Důkladně vystavěné domy jsou v menšině. Převládají skromné dřevěné příbytky. Já k tomu dodám, že kameraman natočil obydlí taková i onaká. A na některých záběrech, které teprve přijdou, uvidíme i všelijaký stav místních komunikací. Ráz podkarpatoruské krajiny je určen četnými dřevěnými kostelíky, takzvanými cerkvemi. V jejichž architektuře se spojuje styl východní se západním. Těchto cerkví, většinou řecko-katolických, bylo tehdy více než 100. Podkarpatského pralesa, přístupného jen údolími, je turisticky i hospodářsky málo využito. Na hranici s Rumunskem. Hranice polsko-československá nestaví hráze přátelství obou slovanských států. U Horalů vysoko na Poloninách.
Světová válka zanechala kruté stopy na bezbranné přírodě. Zbytky vojenské silnice a krytů. Válečné hroby rozseté kolem hranic. Příroda se zpamatovala a zakrývá vše novým plodným životem. Právě skončený film vyrobila filmová společnost Karla Pečeného, známá jako Elektra Žurnál. Ten následující vyrobil Union Film Adolfa Lehnera. Lehner s kameramanem J.R. Zikou natáčeli na východě republiky v roce 1936 a film nazvali Podkarpatská Rus, vlastně Karpatorusland. Byl součástí zamýšlené série krátkých filmů Krásy Československé republiky, které měly být promítány především v zahraničí. Proto obrázky byly podmalovány pouze hudbou a namísto komentáře měly stručné titulky německé, francouzské nebo anglické. Dochovaná kopie má titulky německé. Užhorod, hlavní město země. Zřícenina hradu Nevické, Nevickoje, ze 14. století. Na hranici s Polskem. Krajina Verchoviny. Městečko Volové na Poloninách. Město Synovír, v té době asi 3000 obyvatel. Pravoslavný kostel v Koločavě. Synovírské ozero ve výšce 989 metrů přes 5 hektarů vodní plochy. Údolí řeky Tereblí. Svatba na Verchovině. Radnice v Mukačevu. Hrad Palanok z 12. století. Hrad Chust.
neděle v obci Brustury, dnes Lopuchov, u kostela svatého Michaela Archanděla. Slavení dřeva po řece Tise. Domácké zpracování lnu. Církev svatého Paraskina se zvonicí v obci Dulovo. Hřbitovní brána. Stáda buvolů na pastvinách u Apši, na jihu země. Rumunská pohraniční stráž. Rachov, centrum oblasti osídlené Huculi. Zděný katolický kostel. Na poloninách ve výšce 1600 metrů. Údolím Černé Tisy. Církev svatých Petra a Pavla v Jasině Lazeštině. Válečný hřbitov. A na závěr ještě rusínská církevní slavnost na východě země. Ale kde konkrétně, to se mi nepodařilo zjistit.
dřevěné kostelíky, plavbu vorů, všední i sváteční život obyvatel, to vše opět za nějaký čas uvidíte v dalším, už třetím pořadu z bývalé Podkarpatské Rusy. Tuto melancholickou, chudou, ale krásnou zemi uvidíte v pohledu dvou významných filmařů, Karla Plicky a Jiřího Weise.